Za to omylem ukončil.
Tak, já jsem tady zase zpátky, my se jdeme teďka přemístit, ještě teda nakládat vlečku, máme to 50 nějakých procent. A já pak budu se panínce tady pomoct něčím, takže než půjdu do práce ještě, jo, je půl jedný, no to s tím moc. To už moc neuděláš. Ale udělám, ještě vezmu tu cisternu na vodu, dovezu ti vodu a krtka pustíme, no. Už půjdu ve dvě, o půl druhý, to nevadí. Tak jo, já se jdu přemístit. Já nechci už. Do práce se vedu, no. No, já to klidně zpíchám, já to pak... No, anebo jo. Ano, jo. Mi dej třeba do pytlíku. Balík slámy, skoro jeden celý balík tady toho. Co já tam ještě musím dát teda? Kolik máme procent hlavně v traktoře? Máme 77. Že ještě budu potřebovat seno. A i když bych tam mohl dát ještě trošku toho aditiva, nebo co to je tady, ne aditiva. Minerální směsi. Dobrou chuť. Prosím. Tak se podívat, kolik to je v lečce. 78%. Takže já ještě dohážu. Trošku siláže, ty vole.
kam je procent? 88. Ještě budu potřebovat seno. Jo, seno. Seno už nemám. Musím koupit jeden balík. Jeden balík sena. Koupit. Jo? No prosím. Tak, já teda s tím věru, okej. Okay. Tak, tohle to vypneme a jdem. To promíchám. Jo, vy jste na TikToku. No prosím. Doplním kravám, zajedu pro vodu, končím. Čau, Lebeďo, já jsem se slyšel. No, trošku je. Tak Lebeďo, já jsem to věděla, no pěkný. No prosím, ale my měli lepší, škoda, že si nedáš dětku. No, to nevadí. Tak sleduj, koukni pár. Já vidím, já to viděl. To vypadá, když to někdo vysral. To je hnědý jak sračka. To je, jak když měl někdo průjem. No, prosím. Tak dědoj. Dědoj. Dědoj, prej. Kde máš baboj? No prosím. To ví tady za chvíli taky. No, do práce. A odpolední, no. Tak já se ještě tak připojím. To je radost. No to... No, má co dělat. Tak co ti je? Dobře ti tak. No prosím. A, dobře ti tak, ti jde moje video. Tak je zdarma. No, tak pojď už. Se další mám štěstí a obráceně. No, jenom 4, ale. No, ale já ti něco ukážu, jo. Tak ukazuj. No, počkej. No, ahoj! Jsem tu, ale já jsem se potřebovala mluvit, tak povídej. No tak tady určitě ne, že jo. Tak to vypnu a zavolej mi. Máji, ty držíš tady chvíličku? Ne. No, tak to už vteřina je v hajzlu, tak dětku nikam nechoď. No, prosím.
krávě, toho budu mít až. Ještě možná všechno se nevende. Jako fakt? No. Tyjo, tak kolik toho zhltnou? Sto procent. Už se to moc nevejde asi. Kolik může maximum? Nebude mít ani tolik. Až. Tady odpojím. Musím zajet pro tu bečku, teda pro tu a pro vodu. No prosím, to jsem zvědavý, kam dojedu. Ou, to jsem nechtěl. Tady majáky můžu vypnout. Dovezu vodu a dneska to končím, takže vám nahraju i tenhle ten druhý díl hnedka dneska datumu 5.6.2024. Takže doufám, že se uvidíme v dalším díle videa, v dalším postupování naší farmy, jak prostě se rozvíjíme, co už jsme udělali, nebo co zrovna jsme v ten den dělali. Samozřejmě už víte teda, že máme krávy, že už máme nějaký tři svoje pole, z toho dvě jsou louky. Takže máme jeden lán, ne dva lány, pole a vlastně teďka budu obstarávat kravičky našem, takže potřebuji ještě jim dovízt vodu. Směsnou krmnou dávku už tam majou, zbytek tady naložíme a převezeme potom na farmu. Tady chybí ten ukazatel toho, no. Já nevím, si myslím, že máme aktualizovanou mapu, že to je teďka jakože nejnovější. Jestli nám to dělá nějaký mod, ale to je asi blbost. Tak, jdeme to zapojit. Takže můžeme jít. A kde byla ta voda? Se podívám na mapu. Tam je ten kačírek. Ještě tady byl jeden. Ten je spíš tady důle. Pojedu doprava a pak hnedka dole. Bude lepší, když zajedu tam za farmu. Ten kousek už se to nezblázní, si myslím, tu chvilku. Tady blbě vidět přes ten křák, ten asi budeme muset zhodit potom.
než dovalíme zase na farmu, tak to chvilku potrvá, protože tohle to je maximum 25, podívejte se. Maximálka 25 a mám tam 8 navolených, což to bylo, když jsem potřeboval jezdit vedle kombajnu, ale nejezdil jsem tentokrát s traktorem, ale jezdil jsem s vétřaskou, která, ano, s vétřaskou taky, a jezdil jsem ještě s tou ze Škodovkou s Liaskou. Takže zajedeme pro tu vodu nahoru. Asi to vypnu, protože tohle to nepotřebuju, kolikátku jedu. To pro mě teďka podstatný není. Až se napadím, tak se naplním, zajedu na farmu. Dostává. Jo, dětku. Nazdar, hele, tohle to je fakt tvoje svačina. Jo. Ty vole, já jsem někej proti tobě. No. To je jenom svačina, no. No ty vole. No prosím. To je strašný. Co je strašný? Já chci taky. No prosím. Pak nemám vypadat, jak vypadám, ty vole. No, a já to fakt, ty jo. No, tady ty jo, ty. Tebe bych zlomil v posteli vejpůl, když se do tebe opřel, ty. Ty jsi oproti mě vychrtlá. Hele, teď v sobotu budeš mít možnost mě vidět po dlouhý době, tak no prosím, však já. Ty seš furt stejná, až se neměníš. No, to si myslíš. No, nemyslím, vím to. Vole. Vole. No, 14 dní. Vy jste prdlí. Míšo, to bych ti nedoporučovala, protože mám, víš co, manžel by se naštval. No, prosím. To by bylo zle. Tak mu to neřeknem. Jo. Já budu dělat, že jsem to neviděl. No prosím. No máš tam ty rohlíčky, 6 rohlíků, 2 jablíčka. No prosím, já si dám mandarinku, až půjdu ještě do práce. Zažeru jich klidně 10 za celou směnu. Za celou směnu, to jo. No ale tam máš ještě ty těstoviny, tu omáčku. No, tu těstoviny, no. Co? Ne, mazec. Vy jsi to chtěl, tak to jsi si objednal. Podívej, co jsi si objednal. No však. No jasně, to dovezou z obchodu. A tam jsou ještě nějaký palačinky, tam jsou. To jsou ty rohlíky. Aha. S tou marmeládou, co no, prosím. A já si říkám, jak žeru vždycky. No. Jsem chodící sumo, vole. No prosím. Tak, jedeme teda pro tu vodu, do vodojemu. Ano. Jo, děkuju. No prosím. Udělej třeba z toho koblížky velký, vole, naplň to. Ať toho mám co nejvíc. Tak já ještě koupím meruňky a udělám meruňkový koláč, jestli chceš. No. To bych si taky dal, no. No, tak koupím meruňky. Tady to je. Pozor, začínají kuřátka. Ticho buď, co si ale rní? Že od nejvyššího taše máš nejvyšší pochvalu. To je pěkně napsaný. O, děkuji. A výborně sformulovaný. No, děkuji. Takže chceš moje sekretářka, jo? No, prosím, beru si 150 korun na hodinu. A že se co? Tady... Za to ani nevstaneš, vole. Pěkně přitleš, za 3 kila na hodinu. Tak když je to Renča, to je černá sestra moje. To ne, tak to nejde. Ne. Já
To jsi dohodla, kšef, teda. Já beru, nevím, co tebe jako sexkretář. Sexkretář. A je jí počta a... Hele, když máš něco na tričku, jak se tomu říká? Firemní... Haa, rybče říká Lego, pro tebe stavební. Jo? A ona mi tady říká, já si musím vzít tady to tričko, tady s tím legem a tohle. Tak jsem mi nechala vykecat, říkám, to je hezký, že si bereš to tričko s legem, ale to je starodnice. No prosím. No vole. Se jenom na fotku vypnu, vypnu. Ty máš hnědý, já mám šedý. No prosím. To je Káťa, tak to je, tak to dělá k nám na to, na svůj předtím. No, je hnědá, jo, ona má skleněný skvůl, to by mě jedlo. No prosím. To bych nechtěla v životě nikdy. Ale já to mám taky asi 6 let, ten skleněný skvůl. A už se dokonce mě jedlo. No prosím, to je radost. Matka, ještě s náma. A tak já jsem si to tam u tebe neprohlížela. Já jsem viděla ten promáčklej gauč a stačilo. No prosím. To nevadí, my jsme na okně taky, Reni. Víťanku. Co pak? Chceš šulína v župánku? Hele, zase nějaká prcalidla. Reňaňa je tam. Reňaňa je tam. No prosím. Tak Reňaňaňaňo, tak co ti je? Mohla prstnout po tý plešce. Dostáváte obě dvě. Jo, však já, my to vydržíme, že však říkala paní Aňa až po roce. Já už to nevydržím. No i to, mě to bylo úplně jasný, že prcaža přijela, vole. Dětku, dostáváš přes tu tvoji chlupatou štětku. Tému. Dostávám. No, ty taky. Jaruna. Renča, ale to je normální, místo pošta, místo počta. Ne, počta, místo pošta. Ty už to taky máš po hlavě zmatený. No, protože jsem zmatená z vás. No, ještě, že to máš na koho svíst. No, ze mě ne. Já myslela, že to budeme mít na 2 dny tu bolonskou a ty to sežereš na posezení. Tak však to nevadí, tak já si u toho postojím, tak na postání. Posílala, ale on je v práci, ne? No a víš, jak by to dopadlo, zas by tady dělal do Káti. No, tak to může zapomenout. Pojď to vsadit. Ale to už asi ne, už má. Ale, Termák, prosím tě, to nemůžeš brát. Tak jdem se sadit, zavolej ho, tak se sadíme, váji, sadíme se. Sázej se cikáni, ne my. No, teď právě, proto Renča může. Já ne. Dostáváte v obě. Tady samá cikora. Sýkorka koňadra je tady. No ho volám, ale on ne. Volám, volej. Tak on
přijde, že jo, ale asi ne hned. No ale to já taky, že jo, já pak taky odcházím. Já jdu pro Merunky na ten koláč. Ne, koupím, oni mají teďka v Lidlu nebo v Penny. Mají akci, tak asi tam koupím. Jo, tak my jsme koukali v Tesku, ale tam měli málo těch Meruněk. A naproti měli 109 korun za kilo, říkáme, tak tady jsem nebyl, že vím, že v Tesku mají za pade. A my se tam zase trefím, tyjo. Tak. Bude jančit, no. Jsem bez vody. Tak jo, v dalším videu, čau. No prosím. We'll be right back.